Dobrý deň, pekne vítam, pán doktor. Dobrý den. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie na zajtrajšie podujatie, kde si pripomíname na Slovensku 24. júna pamätný deň obetí komunistického režimu. No a zároveň máme druhé výročie vzniku nášho Múzea obetí komunizmu tu v Košiciach. Vy ste nás mnohom inšpirovali, pretože o Košickej väznici, o ktorej bude zajtra reč, ako na Pribinovej ulici číslo 1, som vlastne prvé informácie získal z vašich štúdií. Jedna sa volá teda dve štúdie o vzniku a pôsobení EŠTB vo väzniciach. No a druhá je o príprave a o výchove eštebackých kádrov na túto činnosť. Skôr ako sa dostaneme k tejto téme, tak by som vás poprosil, keby ste sa nám trošku predstavili, aj, tak povedal by som možno čosi aj také osobné, o štúdiu, o práci. O vašej vedeckej práci tu nám mám zoznam na 6 stranách vašich publikácií, ale my sme sa zamerali skôr na tieto publikácie, čo sa týka väzenstva. Takže bude tak dobrý. Niečo máme prečítané, ale naši sledovatelia určite by radi vedeli, čo si aj, ako ste sa vy dostali do tejto branže skúmania komunistického režimu a EŠTB. Tak já mám určitý rodinný kořeny, který vlastně mě k tomu přivedli, protože otec také byl vězněn a vlastně byl takový dlouholetý oponent komunistického režimu. On nemohl vyučovat, byl to středoškolský učitel, který prostě v podstatě většinu svého profesního života strávil v různých jiných zaměstnáních, včetně manuálních. Takže to mě k tomu vlastně přivedlo a dokonce i to, že byl vězněn, tak mě přivedlo i k tématu vězeňství, protože to bylo první téma, které jsem začal ve své profesní kariéře dělat, když jsem byl přijat na Úřad dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu v roce 1996. Takže to byl vlastně takový můj začátek a já jsem se nejprve od píky vlastně učil pracovat v archivu a pracovat s těmi informacemi a tak dále. Později jsem až vystudoval historii. A posléze jsem krátce pracoval v Ústavu pro studium totalitních režimů a potom od roku 2008 prakticky bez přestání pracuji ve Vojenském historickém ústavu v Praze. Takže se vlastně už řadu let zabývám represí komunistického režimu, státní bezpečností, takže mě zajímá jak aparát, tak i oběti komunismu, v podstatě vztah občana a moci. To je, myslím, takový jako leitmotiv jako asi té mé práce. Ešte jednu takú, ja zmením osobnú otázku. Vy ste podpísali aj Chartu 77. No ano, ale to bylo až v roce 1989. 89. No, chcem sa spýtať, tie známe osobnosti, Václav Havel, Václav Malý a ďalší signatári, boli ste s nimi v kontakte? Tak právě Václav Benda mě vlastně přijal na Úřad dokumentace vyšetřování zločinů komunismu. Znal jsem předtím rodinu Bendu a moje sestra se starala vlastně o děti Václava Bendy, nebo pomáhala se starat, když byl Václav Benda ve vězení, takže tohle asi byla ta vazba. A venovali ste sa aj činnosti Charte 77 vo svojich prácach? Do jisté míry, například výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Zajímala mě třeba problematika lidí, kteří byli odsouzeni za paragraf 105 vyzvědačství v době 70. a 80. let, protože to byly dost často vyprovokované případy, které si nezadají z případy z 50. let. Jako byly tam provokace skutečně, že ti lidé reálně nic neudělali a dostávali vysoké tresty, takže ten výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, tak tím jsem se jako zabýval. Chartou snad ani příliš ne. Tak teraz by som bol rád, keby sme sa dostali k týmto dvom štúdiám o československom väzenstve z obdobia 48 až 89. Jedna z nich sa nazýva Budovanie a vývoj vieznic EŠTB v období 48 až 52.
To bola moja taká prvá informácia, že existovali väznice, ktoré spravovali krajské velitelia EŠTB. Čím sa tieto väznice lišili od tých súdnych väznic? Tak myslím si, že tam byl hodně zásadní vlastně převzetí moci komunisty, protože ta státní bezpečnost najednou získala nové možnosti a novou moc. Měla možnost zatýkat a vyšetřovat lidi, když to předtím do února 1948 StB se zabývala vesměs reálnými nepřáteli státu. To znamená, já nevím, lidmi, kteří třeba kolaborovali s nacistickým režimem nebo nějakou emigrací, která byla třeba proti tomu režimu v období 45-48. Ale když komunisté převzali moc, tak se dosavadní političtí oponenti dostali vlastně do ilegality, dostali se mimo zákon. V podstatě politická činnost, nezávislá politická činnost byla najednou zločinem. A takže začali tyto lidi vlastně stíhat, vyšetřovat, potlačovat a proto potřebovali vlastní věznice, protože vlastně ten systém z těch soudních věznic podléhal ministerstvu spravedlnosti v té době. A oni ministerstvu spravedlnosti nedůvěřovali. Jo? A to se týkalo i Slovenska. Tady byl pověřeník spravedlivosti, byl z demokratické strany, respektive ze sociální demokracie. A prostě oni nevěřili vězeňskému personálu a potřebovali ty vězně izolovat. Další věc je, že takže to byla nedůvěra vůči tomu systému, protože po tom převzetí moci trvalo ještě několik let, než oni měli situaci pevně pod kontrolou a kdy ovládali celý státní aparát, všechny ministerstva, silové rezorty a tak dále. Tak to je jedna věc. A druhá je, myslím, ta, že oni velice rychle pochopili, že úspěch toho vyšetřování u toho úspěchu mohou dosáhnout takovým zintenzivněním všech nástrojů, které mají. A jedním z těch nástrojů byla prostě naprostá izolace a naprosté prostě zpracování toho člověka, který byl vězněn. To znamená, oni ho museli dostat pod svoji kontrolu. Takže oni prostě nepotřebovali ten systém soudních věznic, ale potřebovali svoje zařízení, kde ho budou mít pořád pod kontrolou, kde ho mohou trestat, omezovat na jídle, omezovat na spánku a tak dále, jak to známe později z těch politických procesů potom. Takže to byl vlastně velice silný nástroj a oni potřebovali vytvořit nějaký svůj ovládaný systém. Takže to si myslím, že jsou zásadní důvody. Boli v tom aj nejaké legislatívne alebo nejaké schváľovacie procesy, alebo to bola úplne taká, ako že chceme to, tak to dosiahneme? Aké vidíte pozadie toho vzniku týchto väznic? Je to zvláštní, ale prostě ten legislativní proces tam vlastně nehrál velkou roli, protože když si vezmete, že třeba zákon o státním soudu nebo zákon na ochranu republiky 231, tak ty byly přijaty až na podzim 1948, kdežto ty věznice se začínají zakládat už v létě 1948 bez jakéhokoliv vlastně legislativního nástroje a v podstatě ta krajská velitelství nebo oblastní velitelství a tak dále jsou vyzývána, aby přebírala nejprve části věznic a potom celé věznice pod svoji kontrolu a že vlastně k tomu nepotřebují žádný nástroj. Tam bylo i vlastně zvláštní, že pokud byli ti lidé prostě zatýkáni a vězněni státní bezpečností, tak pravděpodobně až do roku 1951 neexistoval nějaký nezávislý dohled nad těmi vazbami. To znamená to, co známe z pozdějších let, že vazbu musel schválit prokurátor, že prokurátor kontroloval podmínky vazby, že teoreticky existovala možnost nějakého dovolání, teoreticky existovala možnost nějakých stížností a tak dále. Tak to vlastně v tomhletom období, v tom divokém období toho převzetí moci, to vůbec vlastně neexistovalo, to nehrálo roli.
Tak jeden z tých ako keby takých pohľadov na konanie EŠTB vo väzniciach bola aj to, že vôbec nezaradili do týchto procesov prokurátorov, že vlastne sami robili návrhy a podávali na súd a sudca často dostal príkaz, že buď to odklepneš, alebo ideš s ním. Že vlastne tam bolo vidno, že úplne aj obchádzali ten existujúci systém, ktorý sa už menil samozrejme v tom komunistickom režime, ale že tak úplne ako nájsť takú skrátku, že som vyšetrovateľ, som prokurátor, som žalobca a v podstate dosiahnem odsúdenie. Lebo aj tí sudcovia sme počuli, alebo sú známe prípady, keď sudca neodsúdil podľa návrhu vyšetrovateľov, že mnohí končili aj tiež vo väzeniach. Tak to byl určitě ten začátek. Někteří soudci soudili stále ještě prostě svobodně podle svého svědomí. A no, tam je třeba, do té doby existovala funkce vyšetřujícího soudce, který vlastně mohl ověřit jako tu hodnotu té obžaloby, toho návrhu prostě obžaloby. Ale to bylo za toho nového ministra spravedlnosti, což byl Alexej Čepička. To prostě ten nastoupil hned vlastně po únoru 1948 a byl to vlastně Gottwaldův zeď, to znamená velice blízký člověk a to byl, ten prostě začal vlastně vytvářet cestu pro tu státní bezpečnost, jo, protože pro ten režim byly podstatné ty výsledky, ale jako rozhodně si nelámali hlavu s legislativou, s právem a tak dále. Protože oni jako v té době jako té vrcholné vlastně studené války jim nezáleželo na tom, co si myslí svět, co si myslí prostě západní státy nebo světová veřejnost a podobně. To je začalo zajímat až v později, až třeba po roce 1975, kdy byl přijat ten závěrečný helsinský akt a kdy se snažili aspoň navenek jako zachovávat určitý právní řád, ale tady v tom divokém období prostě popravili Miladu Horákovou a že proti tomu světové osobnosti protestují, to je zkrátka nezajímalo. Takže a to je jako takový to byl ten viditelný prostě ten vrcholek ledovce, pak tam bylo prostě obrovské množství lidí v těch krajích, prostě v regionech, kteří byli postihováni. A o těch vůbec nikdo nevěděl a nikdo se o ně nezajímal a neměl šanci se o nich dozvědět. Takže ten legislativa nehrála roli a oni si s tím hlavu nelámali. Košická väznica vznikla roku 1887, myslím, a bola ako rakúsko-uhorská Sedria. No potom počas Prvej republiky bola rekonštruovaná, rozšírená a tak ďalej. Počas vojnového obdobia presne nevieme, čo sa tam dialo, lebo Košice spadali pod Hortijovské Maďarsko. No ale po vojne hneď slúžila znovu ako väznica a vlastne sa stala ako prvá z väzníc v Československu, neviem, medzi prvými 5-6, ináč bola najväčšia v tom období, medzi týmito eštebáckými väznicami, ktorú celú začalo správovať EŠTB. Vedeli by ste povedať, že ktorá bola treba v Československu najväčšia? Bola väčšia niektorá väznica EŠTB ako Košická? Nejsem si jistý, ale myslím, že tam bylo asi 190 míst. 190 míst to je rozhodně možná, že byla největší, protože to je opravdu ty soudní věznice v tom běžném provozu ještě v těch předcházejících desetiletích, tak jako tam ten nápor těch vězňů nebyl takový. Taky dokonce existovaly i okresní věznice, a takže ty malé tresty, ty správní různé přestupky a takové ty záležitosti, ty se řešily ještě na jiné úrovni, takže já si myslím, že tahle ta kapacita byla vlastně mimořádně velká. Ono se v soudních věznicích taky vykonávaly ty kratší tresty, to znamená, to nesloužilo to pouze tomu procesu vlastně toho vyšetření, toho
vlastně toho trestního řízení před odsouzením, ale i ty kratší tresty. Nejsem si vědom, vím, že jedna z prvních a jako kvalitních byla třeba v Plzni, jako věznic StB. Pochopitelně velká věznice byla taková ta centrální v Praze Ruzyni, ale to byla původně zemská donucovací pracovna, která byla až na podzim 1949, nebo během roku 1949 začala být přestavována na tu věznici, kam byli vlastně zavíráni ti nejvýznamnější političtí oponenti, jak tedy komunističtí, tak nekomunističtí. Velká věznice byla pochopitelně třeba na Pankráci, ale ta byla soudní a tam to převzetí s tou státní bezpečností bylo jenom částečné, tam byly jenom některé vyhrazené ceny. No, z toho my sme nejak tiež sa snažili získať o tomto väzenskom objekte pri Binovej 1 čím viacej informácií a podarilo sa nám zohnať ako dokumentáciu stavebnú z rekonštrukcie z roku 92, ale najmä z tej rekonštrukcie v 32. roku, keď bola dorobená ďalšia nadstavba a na streche tejto väznice mali väzni ako vychádzkový priestor. Na streche, hej, to zajtra uvidíte v tom modeli. No ale počas tej prvej republiky, Československej republiky, tak tam sa uvádza od tých 200 až do 400 väzňov. Ale tým, že tu bolo ako keby tá hodnota tých 190, pravdepodobne sa to dialo tým, že väčšina bola samotiek. Teda ano, neviem, či väčšina, ale proste veľká časť tej väznice bola stávaná ako samotky, pretože EŠTB si priala mať ľudí izolovaných. To byl vlastně taky jeden z takových problémů, protože převažovaly ty společné cely, větší cely, ale pro více vězňů v těch stávajících věznicích soudních. Ale StB potřebovala samotky, protože oni potřebovali ty vězně skutečně jako izolovat a zlomit je. A bylo to i jako z toho důvodu, aby se tedy nemohli domluvit s dalšími prostě spolu souzenými nebo spolu vyšetřovanými, ale taky pochopitelně, pokud to byl větší kolektiv, kde jako byla určitá fluktuace, že ti lidé odcházeli, byli propouštěni třeba na svobodu, nebo přecházeli jinam, tak tam byla možnost i kontaktu s okolním světem. A to byla další věc, kterou tedy ta státní bezpečnost rozhodně nepotřebovala. Určite v tých prvých fázach hneď po zatknutí, že väčšinou teda išli ako do samotky, no už treba z nejakom procese spracovania, už treba išli aj na inú, že mali tam aj spoluväzňov. No ale to je tá druhá časť tejto vašej štúdie, že vlastne nevieme veľmi presne, ale vy ste tam uviedli aj určitú štatistiku, že koľko ľudí v tých štebáckych väzniciach boli ako spolupracovníci, to znamená, že väzni, ktorí podpísali nejakú spoluprácu dôverníkov alebo neviem čoho, donášačov, že za nejakú výhodu, možno cigarety, možno dlhšiu vychádzku alebo možnosť napísať list a tak ďalej, že boli ochotní akože spolupracovať. Ale v týchto dokumentoch sme sa dočítali, že EŠTB vybudovala vlastnú sieť agentov, to znamená eštebakov, ktorí boli buď medzi dozorcami, alebo medzi väzňami. Ako ste tieto čísla zozbierali a v akom, ako keby nejakom pomere se to dělalo? No, je pravda, že tahle problematika je velice stále špatně mapovatelná, že vlastně celá řada těch dokumentů se nedochovala. Já si myslím teda, že ta myšlenka prostě té kontroly vězňů je jako, to není rozhodně vynález státní bezpečnosti, to je celkem logická věc, protože tam šlo i třeba z běžných bezpečnostních důvodů, třeba přípravy útěku nebo nějakých spour nebo napadení dozorců a tak dále, tak tohle to jako není až tak překvapivé, ale ta státní bezpečnost to využívala velice efektivně, tenhle systém, kdy vlastně rekrutovala vězně, kterým nabízela určité výhody
aby vlastně pomáhali při tom vyšetřování. Oni se měli získat důvěru těch vyšetřovaných a v podstatě z nich vytáhnout, anebo zjistit třeba reakce na výslech. Jo, to bylo hodně důležité, jako co ty vyslýchané třeba překvapilo, čeho litovali při tom výslechu, že řekli, nebo čemu se divili, že ta StB ví a tak dále. Takže to byl vlastně takový nástroj. Oni jednak od nich vytahovali nějaké, snažili se je nechat rozmluvit, aby prostě řekli něco, co při tom výslechu zatajili, ale současně i jako pomáhali tomu vyšetřování ti agenti tím, že pomáhali orientovat to vyšetřování. Takže to byl další významný nástroj prostě pro ten úspěch toho, kam chtěli dostat toho vyšetřovaného, ti vyšetřovatelé StB. A je to tedy někdy je to opravdu velice tristní čtení, třeba ty zprávy těch agentů se zachovaly v celé řadě vyšetřovacích spisů jako zvláštní přílohy. A když vlastně zjistíte, jak ten prostě člověk, který jako rozhodně nebyl hloupý a ten vyšetřovaný, ale jako v tom, jak byl vlastně obklopen tím neznámým prostředím, jak se bál vlastně a jak ho zastrašovali, vyhrožovali mu smrtí a tak dále, tak on se vlastně několikrát otevřel tomu agentovi a řekl mu neuvěřitelné věci o tom, o čem teda rozhodně měl mlčet. Jako jo. Takže to byl mocný nástroj, pochopitelně. No. Jinak, co se týká té kontroly i dozorců, tak ta byla otázkou, myslím, těch prvních let především. To znamená, dokud byl prostě ten sbor vězeňské stráže a byl součástí toho ministerstva spravedlnosti, jo, tak v roce 52 vlastně ten sbor vězeňské stráže byl zrušen a vznikla správa nápravných zařízení a prostě ti bachaři, ti dozorci přešli do toho správy nápravných zařízení, a pak byli v těch jednotlivých oddílech. Tam to mělo taky velký dopad, protože třeba známe případ z Plzně Borů, kdy dozorce Čeněk Petelík za údajnou pomoc vězňům a přípravu jejich útěků byl popraven, nebo z Jáchymovska najdeme případ vlastně slovenského dozorce Josefa Karolíka, který byl také popraven za pomoc vězňům při útěku. Jo, takže ta StB se na tohleto dost orientovala taky, protože těm lidem nevěřila. Až právě poté, co už převzala celý ten systém, kdy vlastně se většina těch mocenských nástrojů se dostala do jediného celku Ministerstva národní bezpečnosti, respektive od podzimu 53 Ministerstva vnitra, tak oni už potom dokázali líp kontrolovat i ty dozorce, jo, že to už byli jejich lidé, dokázali si je prověřit a prostě případně je propustit a tak podobně. Ale ten systém i v té správě nápravných zařízení existoval dál. Oni v podstatě měli shodnou dokumentaci, to znamená kategorie spolupracovníků, shodný prostě spisový systém a tak dále. A nejmenovala se to teda státní bezpečnost, ale byla to teda ta správa nápravných zařízení a oni řídili tedy agenturu mezi vězni a včetně těch vyšetřovacích věznic. A sú títo ľudia niekde evidovaní, ako napríklad tu sú tie registračné protokoly? Oni jsou ve stejných registračních protokolech dokonce. No a ako by sa dalo prísť na to, že pôsobili vo väzení? To už treba študovať niečo iné. Oni je tam registrovali právě třeba ten krajský odbor nápravných zařízení tam a tam, tak dá se to najít v registračních protokolech. Kto ho registroval, by sa ako dala zistiť. Áno, podľa toho. Dobre, takže vlastne či tí dôverníci, teda získaní z väzňov, alebo proste tí agentúrni spolupracovníci patriaci vlastne k StB, prezlečení za dozorcov, pomáhali
robili nejakú podpornú štruktúru vyšetrovateľom. Vieme, že tie vyšetrovacie metódy, či to fyzické násilie, psychické násilie, nakoniec rozličné aj nejaké podporné látky sa tam dávali ľuďom. Mali tí vyšetrovatelia eštebackí nejaké medze, hranice, že tak toto už nepoužijeme? Tak to bylo, myslím, že to bylo rozdílné. Já nevím, víme případy z Uherského Hradiště, kdy se používal třeba elektrický proud při mučení, to je to období 49, a nebo potom trošku z jiného oboru, to bylo vlastně ten známý domeček, to bylo ale 5. oddělení hlavního štábu, to znamená vojenská kontrarozvědka, která v tom období 1949-50 nespadala pod státní bezpečnost, tak tam ty meze, že tam se velice brutálně tlouklo. Jo, je zajímavé, že u některých věznic nemáme příliš mnoho informací o tom, že ohlasů nebo třeba inspekce ministra vnitra později se nevěnovala nějakým obviněním, že tam někdo byl mučen. Ale jsou zase místa, kde jako to byla běžná praxe a bylo to tam známo o tom. Jo. Takže nedá se říci úplně, že by to byla třeba stejně tvrdá nebo stejná míra násilí a forem násilí po celé zemi. Naopak vlastně najdeme po celou dobu různé rozkazy a pokyny, kterými vlastně to vedení státní bezpečnosti a ministerstva vnitra v podstatě jako zakazovalo používání násilí. A vlastně bylo to nelegální, nicméně se to dělalo samozřejmě. Jo, to znamená, spíš tam šlo o to, že tam nebyla, že nad tím zavírali oči, že nebyla žádná kontrola, jo, že prostě ta svědectví hovoří o tom, že ten účel světil takzvaně prostředek, ale jako legální to nebylo. Když to překročilo určitou míru, když třeba ten vyšetřovaný zemřel na následky věznění, tak byly určité sankce, které měly různou míru, a záleželo na tom, kdy se to dělo. Případně to mohlo být zneužitelné. Například já jsem se zabýval hlouběji případem Miroslava Pichatůmy, což byl takový legendární estébák. On nebyl vyšetřovatel, on byl operativec, ale úplně běžně vlastně vyšetřoval fakticky, což je vidět, že vlastně prostě vyslýchal, používal násilí, že tam vlastně nehrálo roli to, jakou on má v té hierarchii, v tom systému, jakou má roli. A tohle ho stálo v roce 1949 po té, co vlastně fakticky ubil štábního kapitána Bedřicha Wiesnera, tak byl odsunut ze státní bezpečnosti a dán vlastně na podřadné místo. Mimochodem měl řídit agenturu ve věznicích. A později byl propuštěn ze státní bezpečnosti a na začátku roku 1951 byl zatčen a zařazen do procesu s pomocníky Rudolfa Slánského ve státní bezpečnosti a dostal 15 let. A tady ty věci, které dělal v letech 48, 49, tak ty mu prostě tam připočetli a vlastně je vysvětlili tak, že on používal tyhle ty nezákonné metody z pokynu Rudolfa Slánského, že tedy on diskreditoval fakticky komunistický režim a státní bezpečnost. Jo? Ono se to dalo účelově využít různým způsobem a odseděl si asi 7,5 roku, prostě polovinu toho trestu skutečně v tom vězení strávil. Mimochodem se zapojil jako velice aktivní agent ve věznicích do toho systému, že prostě donášel na své vězně, na své spoluvězně. Jo, takže najdeme tam, že jak je to hodně provázané. A on sám se pak vlastně cítil taky jako oběť toho režimu. Ale přitom jako to dělal v jeho jménu a pro něj. Jo. Je to najednou takový spletenec
prostě různých motivů a nakonec si nemohl v tom systému být jistý možná nikdo. Jedna časť tejto vašej štúdie dokumentuje aj prísne tajný materiál o školení vyšetrovateľov. No a je to tiež také zaujímavé, že v podstate sú tam náznaky týchto spôsobov, ako toho spôsobu trestania a vyšetrovania. Na druhej strane človek nadobúda taký pocit, že predsa len v písomnej podobe sa to zachovalo, ale že ústne tam mohli odznievať aj iné pokyny, keď teda tí vyšetrovatelia sa k väzňom správali takto brutálne. No na to ty konkrétní příslušníci StB potom třeba v 50. letech, když jsou dotazováni v rámci vlastně řízení na ministerstvu vnitra, třeba inspekcí ministra vnitra, tak o tom hovoří, že třeba byl běžný tvrdý výslech, oni to takhle nazývají tvrdý výslech, alebo že byl nařízeno, aby použili tvrdý výslech a tak dále. To znamená bití. Jo, ano. A že se vědělo, že na papír to není možný dát. Takže to skutečně existovalo jednak to, co se píše na papíru, jaké jsou pokyny. Jak jsem říkal, bylo zakázáno vlastně fyzické násilí na vězních. Jo, to se opakovaně v různých poučných rozkazech a dalších se to zakazovalo, ale přitom se to dělalo. Takže oni si byli vědomi toho, že to sice dělat jako můžou, ale že si musí dát pozor a že se o tom nesmí mluvit. No a co se týká té přednášky, jejíž text jsem vlastně tak tam publikoval tehdy, tak ta bohužel je anonymní, tam není jméno toho autora, ale je z toho období tak zhruba 1949-50 a tam se mimo jiné se tam právě hovoří o tom významu těch vyšetřovacích věznic, jakožto prostě nástroje izolace a zlomení toho vyšetřovaného. Jo, že prostě a izolace před světem a nastolení takového prostě stavu, kdy ten člověk ztratí vůli vzdorovat. Takže hovoří se tam i o trestech, jako byly ty temnice a odpírání jídla, tak dále, což byly tresty, které tam byly skutečně reálně jako povolené a píše se tam o tom, že se ty tresty dají slučovat. To znamená jako různé to zastavení výhod, že ten člověk najednou byl v podstatě v riziku prostě totálního vyhladovění a kdy nevěděl, jak dlouho vlastně bude jako naprosto bez jídla a v temnici a tak dál. Jo, se vším všudy. Přičemž jakoby formálně na něj nikdo nemusel úplně vztáhnout ruku, že? Takže to násilí je někdy vnímáno trochu úzce, jo? Že to nemusí být nutně jenom prostě to bytí nebo elektrický proud a tak dále. Súčasťou týchto vyšetrovacích tímov alebo vôbec vo vedení vedúcim týchto väzníc spadajúcich pod krajské veliteľstvo EŠTB bol Eštebak. Bol tam, ale vieme, že boli tam aj sovietskí poradcovia. Ako vidíte ich úlohu? Lebo aj tu sme sa dočítali, že tých sovietských poradcov, že oni nerobili výsluchy, teda neboli vyšetrovatelia v pravom slova zmysle, ale zúčastňovali sa ako pozorovatelia, pretože potom školili týchto našich vyšetrovateľov, kde urobili chybu, ako na to majú ísť. Ďalšie také určité know-how doniesli cez tie dotazníkové metódy, kde bol dotazník, kde bolo treba odpovedať nejak celou vetou a proste tam stačilo jedno slovo doplňať a už to naberalo iný význam. Keď niekto povedal, že sme sa stretli, tak stretli sme sa ako protištátna skupina a tak ďalej. Že to boli také jemné slova, ktoré tí väzni aj v takom stavu, ako sa nachádzali, že možno, že si aj nevšimli, že však toto som povedal, alebo toto som napísal a oni na základe, najmä teda tých dotazníkov, vylepšovali tú metódu, ako proste ho dostať tam, kde ho chceli dostať. To sa priznám, keď som niektoré veci takto pozeral, mám aj spis z rodiny
manželkin ujo bol zabasnutý. A ja keď čítam ten jeho vyšetrovací spis, toto nie je uveriteľné, však to nebol jeho slovník, to neboli jeho slova. To bolo zjavne vidno, že to je prepis nejakej jeho reči, lebo však hovoril o niečom, s niekým sa stretol, ale tak, jak to bolo tým ich slovníkom zapísané, tak to už sa, nie že podobá, to už je trestným činom. Hej? To znamená, že oni chceli ako týmito tvrdými vyšetrovacími metodami, no jednak metodami, ale aj ten spôsob získavania informácií, ako dokázali premieňať na trestné činy, aj keď išlo niekedy fakt o banálne veci, ktoré zďaleka nemali mať takúto trestnú sazbu, ako im tam udělili. No, já si nejsem jistý, jaká je geneze tady toho systému, toho způsobu interpretace té skutečnosti, té tendenční interpretace, ale rozhodně tam, kdy se vlastně objevuje úplně poprvé, ale je pravda, že ty sovětští poradci v tom značnou roli hráli. Oni tedy přicházeli postupně. V podstatě nejprve přicházeli na tu centrální úroveň tak někdy na konci roku 1949, když se vlastně připravoval proces s Miladou Horákovou a spol, takzvaný. A potom se tam v podstatě v tom systému velice usadili. A nakonec na počátku 50. let přecházejí vlastně už i na tu úroveň krajských správ StB a ti poradci jsou vlastně všude. Poradci byli právě i na té správě nápravných zařízení, třeba i u pohraniční stráže. Oni navrhovali, jak mají vypadat ty ploty na hranicích a tak dále. Takže ta role sovětských poradců je rozhodně zásadní a oni, myslím, pochopitelně ten systém vytvářeli. To, když pak se podíváme na to, jaká byla struktura ministerstva vnitra v roce 1953, když bylo ustaveno a pak už vlastně fakticky zůstala až s různými změnami, ale to jádro ten zůstalo až do konce režimu. To bylo, najdeme, že vlastně to jsou ty předpisy, ty směrnice, tak to jsou všechno překlady prostě z ruštiny, že to je prostě fakticky okopírovaná KGB. Že jo. Takže... A to se pozná? To se ví o těchto Našli se, existují originály. Když se podíváte na strukturu KGB, jak jsou očíslovány jednotlivé zprávy, to je shodné. Když se podíváte na to, jaká je struktura v jiných zemích prostě východního bloku, je to prostě ten rukopis KGB tam je patrný. Ale je pravda, že prostě v těch prvních letech to bylo jako postupné a nebylo to systematické. V podstatě se šlo... Je zajímavé, že oni třeba v tom období 48-49 ještě dokonce do jisté míry jako váhali někdy. Jo? Jestli mají sdělovat svoje know-how, jestli mají sdílet informace prostě s lidmi, které neměli prověřené. Jak se později ukázalo, tak je prostě poslali na popraviště či případně do vězení a to byli jejich souputníci. Že ta první garnitura těch budovatelů i státní bezpečnosti prostě byla zlikvidována. Já nevím, to byl velitel StB Osvald Závodský třeba, jo? Nebo velitel rozvědky Osvald Valeš, jo? Tak Závodský byl popraven, Valeš byl uvězněn a další. Ti, co vlastně vytvářeli ten systém, tak byli dost často prostě zlikvidováni. A poté teprve ta KGB jako věděla, že ti noví lidé, prostě, o kterých oni znají jejich minulost, kteří nebyli na západě třeba, kteří prostě nemají nějaké nejasné skvrny, jo, ve svém životopisu, takže jim můžou věřit a že to můžou plně jako vlastně rozvinout tu svoji činnost. Tretie štúdiu, ktoré som od vás poznal, je vlastne ten ako keby preventívny, výchovno-vzdelávací systém pre eštebákov. Ako ste sa k tomu dopracovali a ako vidíte
ich prípravu aj z hľadiska toho pôsobenia vo väzniciach. Lebo tam sa rozoberá tak širšie proste ako to pôsobenie EŠTB od týchto právnych a procesných a súdnych vecí až po to zhromažďovanie informácií, ale aj o pôsobení vo väzniciach. No, ta preventivně výchovná opatření, tam já myslím, že vidím ten hlavní význam v tom, že to byl systém, který pomáhal mimosoudně trestat veřejnost, trestat prostě Takže lidi. To je skoro 70. 80. To jsou spíš 70. a 80. leta, ano. Protože, jak je známo, tak v 50. až do poloviny 60. let převažovala ta trestně právní persekuce, to znamená odsuzování a věznění. Co to potom, jednak ten systém začal být už stabilní a už nepotřeboval takhle širokou represi. A druhá věc je potom, že se začal pomalinku mírně otvírat a nebylo žádoucí, aby vlastně ta míra represe byla před světem tak veliká. Navíc jako bylo možné postihovat lidi daleko někdy elegantněji tím, že, já nevím, zařídit, ta StB nebyl nějaký ostrov ve společnosti nebo ve světě. StB měla vazby a nástroje a páky vlastně do celé společnosti. To znamená, oni dokázali bez nějakého viditelného nátlaku zařídit vyhození z práce, vyhození ze školy, pochopitelně zamezení cesty do zahraničí, protože jejich součástí byla správa pasů a víz, to znamená, oni měli veškerý dohled i nad tím, kdo jezde ven a kdo jede dovnitř. To znamená, dokázali takhle vlastně mnohem víc a mnohem elegantněji, jo? Takže to je nějakých, já jsem tam spočítal celostátně, že bylo třeba, já nevím, v té době 5000 ročně průměrně takovýhle opatření. A ono tím způsobem, když takhle zasáhli v nějakém prostředí, tak dokázali zastrašit i ty ostatní. Jo, to znamená, ten preventivně výchovný vliv, který to mělo, to znamená, to nebylo zaměřeno jenom na ty jednotlivé lidi, kterých se to přímo dotklo, ale i na celé okolí. Jo, to znamená ty různé zastrašující výslechy. Že jo, to znamená rozkladné pohovory. Tak to bylo v podstatě jako možnost, jak dát těm lidem najevo, že my o vás víme, co děláte a pokud toho nenecháte, tak vás prostě postihneme, jo, a budeme vás perzekvovat jiným způsobem, včetně dětí a tak dále. Vie sa treba, koľko ľudí bolo väznených v tých 70. a 80. rokoch za politické trestné činy? No tak to číslo je, myslím, relativně velké, ale je zkreslující, protože já mám pocit, že to bylo nějakých 100 000 lidí, ale drtivá většina je paragraf 109 opuštění republiky. A z těch lidí... Ty neboli vo väzení, ty. Tam je asi více než 70 000 lidí, kteří úspěšně utekli. A ti byli prostě postupně v 70. letech odsuzovaní. Jak to ta StB a ty soudy potom stíhali, tak je postupně odsuzovali nepřítomnosti. Takže jako ti lidé si to dost často neodsedili, ale jako důsledek byl ten, že už se nikdy nepodívali, nebo dlouhá léta se nepodívali domů, nebo že jim to bránilo ve styku s rodinou. Těch vlastně odsouzení a k nepodmíněným trestům za politické trestné činy, tak těch byly řádově tisíce jenom za ta 70. a 80. léta. To už oni opravdu postihovali ty špičky, kdežto drtivou většinu, nebo větší množství postihovali tím způsobem těch preventivně výchovných opatření. Což si myslím, že je takový jev, který se dost podceňuje a který, myslím, že ten jeho význam ta historiografie příliš jako neobjevila. Ještě se do toho nemohl kto pustit, hej? Lebo no, on je taky rozsáhlý, pochopitelně. No. V registračných protokoloch, které zverejnilo Ústav pamäti národa, je, myslím, že 182 000 záznamov.
No, z toho, tým, že to je jako spoločne... Sledovaných osob ne. I agentů. Lebo tam to nie je rozdelené. Registračné protokoly tam, či je to agent... V některých letech to bylo, ale spíš, myslím, v těch 50. ještě 60. tak byly zvlášť registrační protokoly jako rozpracovávaných osob a zvlášť spolupracovníků. Ale pravda je, že později to bylo všechno, že byly veškeré svazky. Ale už len keď sme tak odhadli, že zhruba pol na pol, tak to je 90 000 tých, čo sledovali a 90 000 tých, čo boli. Je to odhad, samozrejme. Nevím, jestli tenhle odhad úplně platí. Ale to je slovenský pohľad. Tých 182 000 v Čechách, to máte asi... Já nevím, kolik tam je v registrech, ale... Krát 2 určitě. Mělo by to být, že jo, tady by měla být třetina, že jo, vzhledem k počtu obyvatelstva a tak dále. Ale tam je ta otázka počtu tajných spolupracovníků, to je, samozřejmě to jsou taková čísla, se kterými se různě žongluje a je otázka, co všechno říkají, ale ve srovnání třeba s Německou demokratickou republikou, tady bylo daleko menší množství spolupracovníků na počet obyvatelstva. Jo. Takže můžeme se... Ne, to myslím, že ne. Jo, ten odhad třeba roční by mohl být, že by bylo ve stavu prostě nějakých 30 000 spolupracovníků. Jo. Což jako na 15, myslím celostátně, 30-40 000. Což na 15 milionový stát není tak velké číslo. Když si vezmete, že příslušníků, kádrových příslušníků státní bezpečnosti bylo kolem 13 000. Celostátně. To je vlastně minimum, dá se říct. Jo. Ale to si myslím, že je podstatné to vidět právě v těch dalších letech, kdy ten režim byl stabilizovaný. A kdy vlastně už ty estébáci se zaměřovali jenom na ty špičky, jo? Nebo na ty viditelné, na ty, kteří jako něco reálně dělali. A třeba role těch tajných spolupracovníků nebyla jenom to, že donášeli ty informace na konkrétní lidi a pomáhali dostat do vězení. To tam nakonec vlastně těch lidí třeba nikdy tolik ani nedostali. Jo? Jsou spolupracovníci, kteří nikdy někoho nedostali do vězení. Ale oni vlastně pomáhali jednak při těch preventivně výchovných opatření, protože řekli StB, tak tenhle člověk, co si dělá, a oni ho pak nechali vyhodit ze zaměstnání a tak dále. Ale já si myslím, že by bylo třeba nebezpečné bagatelizovat činnost tajných spolupracovníků, že toho vlastně moc neřekli. Ale oni pomáhali udržovat ten systém v chodu a pomáhali vytvářet tu atmosféru strachu, protože ta situace byla třeba taková, že najednou někoho zavřeli z užitého podniku a ukázalo se, že prostě ta StB co si ví o tom člověku, o tom prostředí, o té věci. Jo, lidé si řekli, aha, tak kolem nás tady někdo donáší, tady někdo je, možná můj kolega, tady někdo na pracovišti, budu si dávat pozor, radši nebudu nic dělat prostě. Takže ta atmosféra strachu a takové té pasivity, tak to pomáhalo, to se dalo docela efektivně dosáhnout i s poměrně nízkým počtem těch spolupracovníků. A pak se podívejte na rok 1989. Najednou se zvyšuje počet, já nevím, občanských iniciativ, zvyšuje jako petice, prostě podepisuje mnohem víc lidí. Mnohem víc lidí se prostě nějakým způsobem angažuje, zúčastňuje se demonstrací už taky. Jo. A tohle už ta StB nedokázala v tom počtu zvládnout. A pak najednou pak se to složilo, protože těch lidí bylo víc a oni na to neměli kapacity. Oni sotva už stačili monitorovat situaci, natož aby proti tomu nějak dokázali účinně zasáhnout. Takže já si myslím, že tohle je, myslím, velká škola, jako, jo? Ten konec režimu, a když to srovnáte s tím zbytkem, tak vám to dává smysl. Jako. Tak asi dám poslednú otázku. Ako vidíte, ako sme sa vyrovnali či v Čechách, či na Slovensku s tým všetkým, o čom sme tu trochu rozprávali? A čo s tým? No tak takzvané to vyrovnání z minulostí, já si myslím, že to je kontinuální proces, že to nikdy nekončí. Jo, protože... A začalo to už? Rozhodně. Jako já zase nejsem úplně jako v tomhle pesimista. Jednak podívejte se na tenhle problém z té perspektivy celého východního bloku. Kde se podařilo potrestat zločiny komunistického režimu, jo,
v kterém ze států, prostě Polska, Maďarska a tak dále. Něžně jsme se s nimi vysporiadali. Skoro nikde. Nikde, a jenom, nebo malinko prostě, jako nakonec tady, já nevím, nebo i v České republice, nebo tak, relativně jako to číslo není až tak úplně, ale samozřejmě úplně marginální. Je to pár lidí oproti tomu, co se všechno stalo. Ale vyrovnání s minulostí není jenom tohle. To je třeba, to jsou rehabilitace, to jsou restituce majetku, jako, jo, zabaveného. To se mimochodem úplně ve všech zemích taky nepodařilo. Jo. Takže to, že prostě lidé dostali zpátky čest, jo, že dostali třeba ten ukradený majetek, jo, že se prostě začalo svobodně bádat, že se otvírají archivy. Jo, to, co prostě třeba UPN tady, jako jo, ta možnost toho bádání, toho otevření minulosti, jo, tak to jsou myslím velké věci, protože to jednak pomohlo napravit různé křivdy, jo, právě těm obětem, přece jenom, aspoň částečně. A potom to taky zakládá určitou naději v tom, že jako lidé, veřejnost, mládež se může dozvědět, a to je ale dlouhodobý stálý úkol, prostě ty informace šířit, vzdělávat, sbírat a tak dále. Takže to vyrovnání, já si myslím, že nastalo tady, udělalo se tady řada důležitých věcí. A na té v té institucionální rovině, ale pak je to samozřejmě i na lidech, na společnosti, aby se o to zajímala, aby s tím nějak pracovala. Zajímavé je, že prostě ta otázka komunismu je pořád živá, že když se podíváte na to, když je něco zveřejněno třeba o minulosti, tak na to lidé stále reagují. Neznamená to, že prostě by si řekli, tak už uplynulo více jak 30 let, tak nás to vlastně už zajímat nemusí, už to není riziko. Jo. Takže pořád to nějakým způsobem rezonuje a je vidět, že to je aktuální, takže to je jako zase určitá naděje v tomhletom. No. Jako určitě se toho mnoho nepovedlo, ale najdeme věci, které můžeme vidět jako dobré. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás navštívili. Tešíme sa aj na zajtrajšiu vašu prednášku. Ďakujeme spoločnosti Creative Pro aj spoločnosti Filma, že nás tu prijali a že môžeme tento rozhovor vo vašich priestoroch viesť. Ďakujem pekne. Taky děkuji, nashledanou.